Taky USB Master. O, tady je. O, o. Easy work. Jo, tady je. Jaj, to je nepříjemné, jak bych nechtěl. Ne. Jo, tady je. Tak se, s kým tady půjde? Bože. Nervy. Ben. No, je pak ještě dohání. To je smutný, já bych... Jo, tady je. Je, tamhle. Já se trefit do hlavy ještě, no. Hej, no, to byl klik. Ty mi, já ti musím do ženu dohnat, to není pěkný. Musel jsem využít ty situace, wow. Jo, tady je. Ne, prostě nebudeš prostě první, já budu první, jak tohle, Ježišmarja, bože. Ne. Jo, teďka mám šanci být. Ne, nemáš. GG. O, GG. Jo, oběd pomohl, no. Ne! Subscribe to pak. 8 pokusů po obědě, no. To dáš delfíne, to dáš delfíne. Ten obět prostě pomůže. Uj, jo. Konečně máš za sebou. No. To je dvakrát na poslední týd, to není možné. To mi přijde. Pojď pak ti dvě kola musíme vyhrát. Bude pokusu hrozně moc, jo. Já nechci prodloužení. Jo, oba dva to jsou. Přes tisíc pokusů na tomhle, ty vole. To je moc. No to už, no. Ten jsem to dal. Ne!